slovo. Vážený pane ministře Blatný, předem děkuji za úpravu v nařízení z 26. února, kde došlo ke změně účinnosti dle FFP2 normy z 95 na 94%, na což jsem upozorňoval. Z nařízení ovšem není stále jasné, jak mohou být používány meltblown či nanofiltry a nanoroušky. Na webu akademiků a studentů Technické univerzity v Liberci roušky s tulkou org jsou k dispozici protokoly Výzkumného ústavu bezpečnosti práce a Institutu pro testování a certifikaci, které dokazují záchyt meltblownového filtru minimálně 81%, což je více než některé KN95 respirátory dle testu Arona Ginsbergera. To potvrzuje i zkouška detestu. Při vložení filtru do vyprané textilní roušky, která u kapének dokonce uvádí ochranu na úrovni 100%. Pokud se využije textilní rouška s kapsou na filtr a drátek na modeláž nosu, tak daná rouška poté i dobře těsní. To dokazuje test Státního ústavu jaderné, chemické a biologické ochrany, který si nechali akademici, kteří pracují na roušky s tulkou org, zpracovat. Protože mnoho firem pro své zaměstnance používá nanofiltry či meltblownové filtry, které vkládají do roušek pro své zaměstnance, chci se vás zeptat, lze meltblown či nanofiltry v těsnící bavlněné roušce používat venku či vnitřních prostorách, včetně firem dle stávající opatření? Lze je použít i v MHD či obchodech? Můžete také ujistit občany, že lze používat účinné nanoroušky jako ochranu i v MHD či obchodech? Děkuji za odpověď. Tak děkuji a poprosím pana ministra o odpověď. Prosím, pane ministře, máte slovo. Děkuji, vážený pane předsedající, dámy a pánové. Ministerstvo mimořádným opatřením, na které odkazujete ze dne 26. února, zakázalo všem osobám s účinností od 1. března pohyb a pobyt bez ochranných prostředků dýchacích cest, jako je respirátor nebo podobný prostředek a tak dále, které splňují určité normy. Ta mimořádná opatření nestanovují konkrétní produkty. Tam je například napsáno například s označením FFP2, KN95, N95 a podobně, ale specifikuje jenom minimální rámec, který musí ten produkt naplnit. A tato forma byla zvolena právě z důvodu širokého spektra produktů na českém trhu, které tyto normy naplňují. Dle našich informací se na českém trhu vyskytují i produkty naplňující normy například australského společenství, Japonska, Jižní Koreje a dále. A v konkrétní rovině lze teda říci, že produkt, který nese označení nano či jiné dílčí označení, které naplňuje filtrační účinnost minimálně 94%, což je evropská norma číslo 149, po případě 90%, což je norma Velké Británie, nebo ČLRGB 2626, je uvedeno v mimořádném opatření, může být bez potíží používán. Jediný problém může nastat v tom, že ve chvíli, kdy je tato filtrační vložka vložena do něčeho, co může vypadat jinak, tak zejména na veřejnosti potom může být potíž, jak to prokázat, nebo jak to třeba při kontrole nějakým způsobem verifikovat a dohledat. No, u zdravotnických obličejových masek je to jednodušší, tam postačí produkt bez označení nano, jenom jestliže má tu normu, o které se bavíme. To znamená, ještě jednou je to zopakuji, je to určeno jenom tou filtrační schopností. Jenom upozorňuji, že zejména když bude taková ta ochrana nošena veřejnosti a nebude prokazatelné, že se jedná o tuto filtrační schopnost, o tento výrobek, který to má, tak se může ten, kdo to bude nosit, dostat do potíží, třeba když bude kontrolován policií, vojáky nebo někým jiným, kdežto ve chvíli, kdy je tam toto označení jasně patrné, jedná se o komerční výrobek, potom je to daleko snažší. Ale ta norma sama o sobě, ani to opatření, neříká, že by to nemohlo být něco z toho, co vy uvádíte. Tam je dána jenom filtrační schopnost, kterou ten prostředek musí mít. Tak děkuji. Pan poslanec má zájem o doplňující otázku. Prosím, máte slovo. Já teda asi možná jenom pro ujištění u těch meltblown filtrů vložených do těch textilních roušek, tak vlastně nařízení je určeno na dvě části. V jedné jsou vyžadovaný respirátory s tou účinností FFP2, u druhé části postačují chirurgické roušky, to se týká těch firem či venkovního použití.
Když vezmu, že ten meltblown filtr má i podle těch protokolů, které jsou k dispozici, účinnost 81%, tak jestli tedy můžete potvrdit, že to využití těch meltblown filtrů v těsnící bavlněné roušce tedy znamená, že lze využít takovýto způsob alespoň ve firmách při venkovním použití, protože tam je naplněna de facto účinnost požadovaná po chirurgických rouškách, což vlastně je ta druhá nižší norma, tedy alespoň na to nošení ve firmách a v další mimo tedy MHD a další. Děkuji. Tak děkuji. Prosím, pane ministře, máte slovo. Děkuji, pane předsedající. Ano, zejména v těch podnicích nebo v těch firmách je to poměrně jednoduché, protože tam je to vlastně zaměstnavatel, kdo vybavuje toho zaměstnance tady tímto, a jestliže ho vybaví něčím, co splňuje tuto podmínku, což samozřejmě to, o čem mluvíte, tento typ filtru splňuje to kritérium stejně jako chirurgická rouška, tak to tam může nosit. Znovu jenom říkám, kdyby ten zaměstnanec s tím potom šel ven, kde by byl někým kontrolován, tak může dojít už k nějakým problémům, které jsou dané spíše schopnosti to zkontrolovat, ale jestliže je tím vybaven od zaměstnavatele, tak ten zaměstnavatel pak, že splnil toto doporučení této filtrační schopnosti, potom neporušil to nařízení.